jak vlastně udělat ten hovor s klientem, který prostě bude ne win-win řešení, ale prostě u kterého se ten klient bude cítit dobře. A to je pro vás poměrně jako důležitý, aby ten klient se s váma jako cítil dobře a ten zážitek z té spolupráce byl jakoby v pohodě, v klidu. Nejenom jako co se týče termínu, ale co se týče té tomu, že si rozumíte, že jste si sympatický, že ta komunikace je kvalitní a tak dále. Ale třeba ten hovor s klientem, jakýkoliv, ať už je to ten úvodní, který je hodně důležitý, ale třeba i když se řeší nějaký problém, nebo když prostě si domluváte nějaké jako další věci. Tak, prosím vás, chcete ideálně mu upřímně pomoct. Cokoliv, co děláte jinýho, tak není ku jeho prospěchu a tím pádem to není ani ku vašemu prospěchu, pokud se nechcete krátkodobě na něm obohatit. Dobrý docela je uvolnit atmosféru, aby se oni necítili špatně, zvlášť když mají pocit, že můžou říkat cokoliv špatně. Je spousta klientů, který nerozumí tomu vašemu oboru a říkají, určitě to znáte, že přijdou, no já tomu vlastně jako moc nerozumím a teď možná používám špatné slova a neberte mě úplně doslova, to mi musíte říct vy a tak dále. Jo. Dejte mu takový ten safe space, to bezpečné místo, ale v pohodě, v klidu, řekněte mi to svýma slovama, tak jak to cítíte, jak to vidíte, jak si to myslíte, já to třeba potom jakoby upravím nebo zpřesním, ale jako poskytněte mu to, že se nemusí cítit jako idiot, jo? Což jako spousta lidí to tak jako má, jo? Někdo ne, ale některý jo a je to zbytečný. I skica na ubrousku je, když je popisná, tak je lepší, než to 60 minut vysvětlovat po telefonu. Jo, tak. Jsou prostě věci, které, já to říkám našim zákazníkům vždycky, hele, chceš poslat zadání, klidně to načmárej na obrousek, my si to nějak přeberem, je to lepší, když si to názorně ukážeme, aspoň na jednoduchým piktogramu. A nevadí, že to ten člověk neumí jako nakreslit, ale je to blíž třeba. Jo, no co ano, tak tomu, poslal vyfocený prostě screenshot. Když to neumí jako popsat, screenshot. Tak proč tohle jako by nemohlo pomoct? Fotí mobilem obrazovku. Chcete tomu klientovi pomoci udělat, jakoby, chcete za ně, jako chcete mu pomoct myslet? A na základě toho udělat nějakého rozhodnutí. Není to jenom o tom, že prostě vy mu nadiktujete, jak se to má dělat. Jako ten člověk musí být nějakým způsobem za prvý angažovaný a za druhý třeba on řeší, jestli jít tímhle směrem, jestli si vybrat tuhle tu variantu řešení, co všechno potřebuje, co nepotřebuje. Vy jste ho tím měli provést a říct mu, co opravdu jako v tuhle chvíli potřebuje, ale on si to jako na to musí přijít sám. Jo? Ale vy byste mu k tomu měli pomoct. Když je ten problém jako příliš komplexní nebo složitý, tak ho rozeberte na malý kousky a ptejte se jako na jednoduché otázky. Když se zeptáte jako na něco hrozně, jaká je vaše brand strategie, když ten člověk jako nemá vůbec, ani neví, co to třeba brand strategie nebo co to všechno obsahuje. Co je to, jako máte tonalitu, blablabla, neví prostě, jo? Tak prostě pomalu rozebrat to a jako pomoct mu. Zvlášť, když cítíte, že se tomu neorientuje nebo že prostě potřebuje pomoc. Volte správné slova. My už jsme to řešili v epizodě o kreativním zadání a o prezentaci práce, ale vlastně ten jazyk sjednocený s člověkem, který zase není z toho oboru, je třeba, vždycky říkám ten příklad toho mýho klienta bývalýho, který dělal ty vokapy a vůbec vlastně nevěděl, co je to skica třeba, nebo návrh, nebo moodboard a tak dále. Prostě neházejte na něj tyhle slova, prostě mu to říkejte česky, nebo to opište, prostě ať tomu rozumí, nedělejte zase z něho jako idiota. A třeba ani nechcete, ale on prostě se tak cítí, protože tomu nerozumí a neřekne to. Někdo to řekne a řekne rovnou i, že se cítí blbě, jakože na něj mluvíte, jak najde to. Tak, nesmí se cítit prostě hloupě, to je naprosto zásadní a musíte ujistit, že je to všechno jako OK, že to chápete, že je z jiného oboru a že se jako někde v tom jako najdete. A ať se klient, a to jsem teď slyšel na jiném kanálu, ať se nesnaží udělat diagnostiku sebe a svýho problému. Od toho jste tam vy. Ten klient by vám měl jako říct, co řeší za problém, co nefunguje, nebo co potřebuje, co se ukazuje třeba na zákaznicích jeho, že funguje, nebo něco takového, nebo kde má nějaký problém. Ale jako vy jste ten odborník, který mu má pomoct vlastně diagnostikovat, co se teda děje a co on k tomu asi pravděpodobně od vás jako potřebuje třeba zpracovat, nebo něco takového. Jo, ať už se bavíme o ten brand, marketing, nějakou grafiku, která bude komunikovat něco, řešit nějakýho problém a tak dále. No, a takže říkám, asi takhle. Já tomu říkám, že klient by měl jako se nějak vyjádřit, kde je cíl a cestu bych měl nějak zkusit rozhodnout já. A eventuálně zjistit, že jo, sice to je hezký, ale na dálku to vypadalo, že jdem tamhle, ale jdem jinam. Jako jo, no. Ale to je samozřejmě nějaká další jako
další level na tom, nad tím vším. A to právě, jestli se tvářím, že tohle dodávám a pak to nedodávám, tak může být nějaký šum v komunikaci a to mi pak zhoršuje spokojenost těch zákazníků a tudíž word of mouth, sněhovou kouli na balování dalších zákazníků, protože si to prostě neřeknu, pač budu naštvaný. No, tak, neslibujte, co nejste ochotní splnit veškerou svou komunikací. Tak asi nějak. Tak a tím by se dalo zakončit jak povídání o úspěšném příjemném hovoru s klientem, tak asi i to celé povídání o osobní značce.